Projekt Gyromotion po 4 letech dospěl do fáze, že startujeme sériovou výrobu a obdrželi jsme patentovou listinu z úřadu průmyslového vlastnictví. Takže teďka jsme připraveni na to konečně po těch 4 letech trápení, vyvíjení, zkoušení nabídnout tady tento aparát prvním zákazníkům. Máme vlastnicky ochráněné práva na tady tento nápad, to znamená motorizace, elektromotorizace vírníků a jeho pohyb na cestách, takže schválení pro silniční provoz. Když to vezmu z pohledu celosvětového, kromě jiných pokusů, které probíhají, které jsou v nějaké fázi vývoje, tak je to vlastně první létající auto. Teď bychom chtěli, máme zákazníky, ačkoliv to teďka poslední rok nikde neanoncujeme, protože jsme měli ještě dodělanou všechnu techniku, neměli jsme rozběhlé všechny komponenty pro sériovou výrobu a jednali jsme s firmou Autogyro Německo. A teď všechny dohody jsou ukončeny, uskutečněny, takže startujeme produkci. Jezdící vírník, protože není to ekvivalent automobilů, ani to nebyl vůbec primární nápad. Je to o tom, že někam přiletím vírníkem, který používám pro služební cestování i pro radost a chci se dostat na benzínku, na hotel, na kafe, na ubytování za známýma, krátkou přejezdou vzdálenost, řekněme do 5 kilometrů, rychlost je limitovaná 40 km/h a to úplně stačí. Je to zaprvé taková hra, chtěl jsem vyzkoušet, jaké to je něco patentovat, nebo jestli vůbec dokážeme získat patent nejenom průmyslový vzor, kterých máme velké množství. A další věc je to taky ochrana tady tohoto nápadu, protože největší světový výrobce firma Autogyro je náš partner, dodavatel, a my jsme chtěli naopak tady tento komponent nebo tady tento systém prodávat jim, z čehož budeme mít čest nehynoucí slávu, ale taky peníze. Prošli jsme si zajímavou cestu od toho, kdy jsme tam měli namontovaný vpředu 1 kW motor z kola, kde jsme si mysleli z začátku, že to bude fungovat přes různé vývojové stádia. A teď je to opravdu snaha byla to udělat co nejjednodušeji a ten patent je proto, že teďka, když už jsme si tu cestu prošli, tak když by to někdo vzal, tak je schopný to jednoduše prostě skopírovat a použít jinde. To nějak neochráním ani tím patentem, nicméně je tu nějaká záruka, že to budeme moct chvilku prodávat a budeme z toho mít ty peníze my.